jsme zase zpátky. Byl to malý zkrat. Už jsme zase zpátky, řekl jsi to asi moc brzo. Přelušila mě moje máti. Takže jde se zase hrát. Ale to má někdo dobrý. Ty až sviňák. Sviňák. Já mu jednu vrazím. Cítni! To je náš, ty vole. Ne, není to náš. On tam střílí, jak babička, vole. Babička taky střílí pořád kolem Je sebe. mrtvej. Ty vole, ty seš vysoká. Tady někdo byl. Tamhle jsem viděl někoho jít, snajpil tam. Tamhle na ty vzadu, tamhle. Tamhle takhle šel, tady. Viděl jsi ho? To je náš. To viděl jsem ho taky, ale mě to zajímá. Tady, pod tebou. To je náš. Teďka taky zase pod tebou byl náš. Tamhle skáče nějaký. Jo, taky jsem to viděl. No ty vole, zrovna do týče. Pozor, ty vole! Hej, ten musel mít dobrou snajperku, jo. Hej, počkej, já dám Alt F. Doufám, že to teďka vidíte, já to jen takhle zkouším, potom se na to kouknu, protože já nevím, jestli to přesto potom natáčí, takže... Tady byl nějaký. Jo, stříl! Ty vado, to je sviňák. Úplně po tobě šíl. Myslím, že má krátký vedení. Teď mu, aha, ten vedení. No to není možné. Červený má. 2, 1, 2, fight. Pojď, teď jsem startnu. Nevím. Podle mě play. Ne, Play je hrát, vole. Jo, teď jo, já jsem to. Play, no jo, já jsem v první třídě, tam si štápat. Jo, první plus 4. Já to neumím spočítat ještě. Takový jsem. Ty vado, kdyby ti dal headshot, já bych nemohl. Tam zdrhl jsi. Tamhle jsem ho viděl někde. No, tady. Už je po něm. Víš, někdo byl. Tady jsou velký rakety, ty si vem. Ty se ti budou hodit. Pro darování. Ty vem. Hej, takový, padá to z jedný. Hajzlo, a tady nějaký havezi, vole, to je podobný. Havezi, vole. Hajzle. Netrefil. Hej, já bych nemohl, kdybys někomu dal headshota, když on by šel. Teda, kdybych prostě jsem nemohl, kdybys ty si před něj stoupl, ne? Před největší level, co tam bylo, nějakou 100, ne? Teď on se čumí dopředu a ty mu dáš takovýho headshota z metru asi. Jo, no taky bych nemohl. Už ale aj stalo. Jo, ale jakože 100 třeba levelu. Jo, jsem tady. Rakeťák. Musíš to ty doby střílet. Ty vole! Hustý! To s tebou máka. Střílej! Ty vole! To je hustý! Počkejte. Vydržte mi! Houba! Hele, pošta. Zase. Cože? Nevím. Jako by se do pošty smaž pozval. Hej, ale to je debil nějaký prej. Hej, ještě jednou to, dej odeslat. Přijím se má zaplněnou schránku, tak ať si nasere, hajzu. Že nevýhodí nějaký roxil. Ty vole. Já bych mu jednu natáhl normálně. Je píchlus! Počkej, já zautočím jenom na to. Ale počkej, kolika tohle je, nevíš? Skřet strašně. Já radši budu u toho, tady nevím, který je větší, jestli mistr Voodoo, tohle myslím, tohle je Jo, mistra Voodoo jsem utočil určitě. to je 30, ne? Jo, ty vole. Abych nebyl co dál. No ty vole!
To nedám. Ale jen tak, ty vole, a to jsem 26. Tak ty dáváš strašný kritiky, ty máš hodně No toho tak naštěstí. epic, vole, úplně. Hej, počkej, podívej si prostě, jo, na inteligenci, jo, a podívej si teď, kolik máš z toho štěstí. Se podívej tady na tomhle, kolik z toho máš štěstí? Jedno. To je druhý. Oh. Čtvrtý. A tohle se počítá skoro jak za dvě, protože je to prostě 160. Když radši bych ocenil, kdyby tam byl, kdyby tam bylo to, kdyby to bylo na to, Na 300. na inteligenci. Na 300 plus 100, ty lehy, to by bylo dobrý. Hodně dobrý. A já jsem měl 200 na ty vole. Tam tu, víš, jak jsem ti ukazoval tu hulku, ne? No? Ty vole, 200 na obratnost. 200 na obratnost. Jo. To si děláš srandu. Jo. Ne, mě někdo zabil. 200 na Jdu obratnost. se pomstít. Pomsta bude sladká. Haha, double kill. Když nemohl, kdybyste dělal triple kill. Já jsem dal i quad kill. Nevím. Jsem tady Mega kill a i uber kill jsem dal, ty Jo, vole. Uber kill jsem tady s tebou. Uber kill. Ne, Uber. 2, 3, 2, 1. Go! Majko, už to je polož. Už to polož. Budeme končit s naším videem. Teďka? Jo, teďka. No, takže za 3, 2, 1. 1.